Město Otrokovice letos opět odmění pravidelné dárce krve a kostní dřeně. Tato tradice, kdy se radnice rozhodla svým způsobem dárcovství podpořit, je jedním z řady benefitů, které mohou dárci krve a kostní dřeně využít. Město Otrokovice hodlá stejně jako v uplynulých letech poděkovat držitelům zlaté Janského plakety, Zlatého kříže a dárcům kostní dřeně, kteří mají trvalý pobyt v Otrokovicích. Město dárcům uhradí roční celosíťovou jízdenku na MHD. Český Červený kříž Zlín poskytuje městu aktuální seznam dárců, kteří darovali krev či kostní dřeň v transfuzních stanicích Zlín a Uherské Hradiště. Vyzýváme proto občany Otrokovic, kteří darovali kostní dřeň, či jsou držiteli zlaté Janského plakety za 40 bezpříspěvkových odběrů krve, či držiteli Zlatého kříže 3. až 1. třídy, přičemž odběry byly provedeny právě mimo transfuzní stanice Zlín a Uherské Hradiště, aby se přihlásili do 23. prosince 2016 na Městský úřad Otrokovice, odbor školství a kultury. Kontaktní osobou je Petra Talašová. Téma dárcovství kostní dřeně se nese i v následující reportáži. V srpnu se totiž konal už druhý ročník akce Jedu na dřeň, která se koná při příležitosti Barum Čegereli Zlín. Při ní se mohou zájemci o darování kostní dřeně nechat vyšetřit a zapsat do registru dárců. Jak celá akce dopadla, jsme se zeptali hlavní organizátorky a duše celého projektu Zdeny Wasserbauerové. Mám velikou radost po loňském úspěšném ročníku, kdy přišlo těch 570 lidí, takže znovu nám to nabídli, tak si velice autoklubu vážím, protože tolik lidí, aby přišlo za 3 dny do registru, se nestalo. Co vzkázat těm lidem, kteří se přihlásí do registru v rámci i této akce? Víte co, neustále mám věk. Někdy se mě nechce už pracovat, nebo je to náročnější, když jezdím za těmi lidmi po školách a po institucích, ale letos se nám stalo, že třeba měli jsme odběry ve Vsetíně na hokejovém stadioně, z 81 lidí tam vstoupilo do registru. Před měsícem jsem se dověděla, že jeden z těchto lidí už zachránil někomu život, tak jsem si říkala, ne, že budeš líná, že nebudeš pracovat, ale budeš, protože za ten lidský život to stojí. Možná bychom mohli připomenout, kolik lidí se zaregistrovalo do registru při loňské akci Jedeme na dřeň? V loni se zaregistrovalo 571 lidí. A jsou nějaké výsledky? No tak to se nedá říct, že z těchto zrovna, ale v loni na Hradišťsku se našel jeden dárce, letos se našel tady pán z Mysločovic, takže taky máme zase co, daroval někomu život, takže stojí to za to, protože jinak ten člověk na šanci na ten život nemá. Každopádně jsem ráda za to, že mi někdo zachránil život. Ale myslím si, že ještě pořád mi to úplně nedochází. Myslím si, že přijde nějaký zlomový bod, kdy mi to dojde. Noc táhne naší zahradu, už zadávila pejska, i mě už drží po bradu, a chrup se jí divoce blejska. Schovejte hlavu do klína, a polož na ně dlaň. 70 let významného českého fotografa Jindřicha Štrajta a 25 let Charity svaté Anežky Otrokovice oslavili návštěvníci Městské galerie Otrokovice při vernisáži výstavy Kde domov můj. Výstavu fotografií s autorskou pečetí Jindřicha Štrajta, které zachycují život lidí bezdomova z okolí Otrokovic a Zlína, mohou zájemci zhlédnout až do 5. prosince. Já už několik let se věnuji lidem bezdomova a fotografuji nejen v Charitě, ale i v Armádě spásy a vyhledávám místa, kde žijí lidé bezdomova. A rozhodl jsem se zajet taky tady do Otrokovic a do Zlína, protože Olomouc, kde nejvíce fotografují, spolupracuje taky s Otrokovicemi. A dělají jednou za rok takové setkání těch lidí bezdomova třeba při fotbalovém zápase. No a tak já vyhledávám místa, kde bych mohl něco nafotografovat. No a tak
jsme se setkali, nebo seznámili jsme se s Alešem a ten mě pozval a zprostředkoval mi kontakt tady v tomto místě, abych tady mohl nafotografovat tento soubor. Samozřejmě, že bez sociálních pracovníků bych to nedokázal, protože ti jsou pro mě velmi důležití, protože ti jsou takový spojnici mezi mnou a lidmi, které vyhledávám a které navštěvuji. Samozřejmě, že to nejsou fotografie, které by vznikly za jednu návštěvu, že to je několik jako setkání a taky ponor jako do toho. Takže snažím se nafotografovat ty lidi s takovým pohledem trochu nezvyklým a zajímá mě místa, kde vlastně oni hledají ten pseudodomov. Já nefotografuju lidi na ulici nebo v parku nebo někde na lavičkách, jak posedávají, nebo prostě takové ty prvoplánové fotografie. Mě zajímá opravdu ten ponor a zajímá mě ta psychologie a zajímá mě to prostředí, ve kterém se pohybují. Já tady vystavuji poprvé, ale když se otevírala tato galerie, tak jsem byl požádán o takový vstup, no takový křest této galerie. Tak jsem potěšen, že jsem se dopracoval i toho, že zde mohu vystavovat.